Vážení milí diváci, jak vyprat prádlo. Takže rozstřídíme si prádlo na tmavé a světlé. Zkontrolujeme kapsy. Jestli něco v kapsách není. Tady máme prášek, tady máme aviváž. Teďka hodíme prádlo do pračky. Otevřem si prášek. Otevřem si aviváž. Nalijeme trošku aviváže. Asi takhle. Dáme prášek do bubnu pračky. A vyváž. Takže zavřeme pračku. Zapneme, nastavíme program, teplota, dáme to na 30 a start. Prádlo se pere, prádlo se dopralo, otevřeme pračku. Vidíte, jak nám krásně prádlo voní. Konečně máme čisté, voňavé, vyprané prádlo. Pokud se vám dnešní jak vyprat prádlo líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní jak vyprat prádlo nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr. Kuba Banzit.